den, já vás vítám u dalšího dílu Módy bez mola a celý tento díl si budeme povídat o značce Monary, o její kolekci a za mnou můžete vidět barvičky, které budou provázet tuto kolekci a je to červená, bílá a černá, to jsou hlavní základové barvy. A dneska na to nebudu sama, přizvala jsem si kolegyňku, u které je zajímavé, že je stejný barevný typ jako jsem já a my jsme zimy, ale jsme jiný styl a úplně jiné typy postav. Takže uvidíte tyto nádherné kousky na dvou různých ženách a budeme si povídat, jak oblékat typ postavy hruška a jak potom oblékat ženy, které jsou spíše rovnější. Takže věřím, že si to s náma dneska užijete a jdeme na to. A pojďme přizvat kolegyňku Anet, která je vlastně tady v prodejně La Gabriela Ostrava. Můžete se s ní setkávat, já věřím, že už od pondělí nás otevřou a uvidíte tuto nádhernou ženu. Ale pojďme k postavě, vidíte, že jsme odlišné. Jaký ty postavy, Anet, máte? Já mám postavu hruška, to znamená, že mám tady jsem užší, mám větší zadek, širší stehna, takže pro mě kupování třeba kalhot je opravdu strašné, protože tady já mám velké, přes zadek, přes stehna je mám úzké, takže prostě tohle to je fakt těžké. Asi pro všechny ženy, co mají tento typ postavy. Mm-hmm. Není to úplně snadné, každopádně já bych ráda řekla, ženy, ať máte jakýkoliv typ postavy, všechny typy postav jsou v pořádku. Ty postavy nezměníte. Pokud toužíte mít o velikost menší nebo třeba zpevněnější tělo, cvičte, jeste zdravě, je to o vás, ale ty věci si kupujte teď a tady, bez ohledu na to, jak budete vypadat v budoucnu, jak si to malujete, protože se zbytečně trápíte. Když jsem mluvila o velikostech, tak Anet, jaké velikosti u Monary si kupujete vy konkrétně? No, já u ostatních věcí mám většinou kalhoty 42, tady u Monary 40, takže to, co říkám i našim zákaznicem, vždycky kupovat o číslo menší. Zákaznice nevěří, pak vyzkouší a vždycky mi dají za pravdu, takže vždycky o číslo menší. Tak samo jako mikiny, normálně mám třeba 40, tady tahle je 38 a mám ji tak akorát. Takže vždycky, prostě pokud můžu doporučit, o číslo menší, u všeho. Když zákaznice nebo divačky neví, jaký ty postavy jsou, tak ty postavy hruška, to je typické, že kupujete menší vrchní díl a větší spodní díl. Prostě je to jednoduše tak, takže tady Anet kupuje 38 nahoře a 40 dole. To je přesně ta mírná asymetrie, ale my ji zvládneme úplně krásně vyhladit a uvidíte, že vám ukážeme fígle jak na to. Já mám třeba 34-34 pro vaši informaci, ale občas se stane, že ta velikost je mi trošičku větší, takže proto apeluji na vás, které jste třeba malinké a hodně hubené, štíhle, tak čtěte popisy, které my píšeme. My píšeme, máme každou věc v ruce, nejsou to popisy, které by vznikaly někde v nějaké u někoho v továrně nebo někde, kde vlastně nikdo neviděl ty věci, ale skutečně píšeme tu realitu. Takže když píšu, že je to vyštíhlenější, tak vy třeba víte, že vám to bude akorát. Anet, pojďme rovnou k věci teď a tady. Máte na sobě mikinu. Co je na ní tak super? Proč je tak úžasná a pro váš ty postavy velmi vhodná? Nejlepší věc na této mikině je materiál. Opravdu ten materiál je tak úžasný. To prostě, než jsem tady začala pracovat, materiály byly takové, že prostě jsem to nějak moc neřešila. Ale jakmile jsem zkusila Monary, tak opravdu ty materiály jsou tak úžasné, když si to oblečete, tak to nikde nestahuje. Není to takový ten materiál, ve kterém byste se potila. A hlavně, co je pro mě nejlepší, tím, že mám širší boky, tak je tady tenhle pás, který ty bočky trošku stáhne, takže to břiško není tak vidět, což pro nás, co máme větší břiško, tak je to takové lepší. Děkuju. Já bych ještě podotkla typy postavy, hruška a triky jak na to. Když si zadáte kdekoliv prostě na internetu ty postavy hruška, jak oblékat, vyjedou vám rady, typy, triky. Určitě některé tady zmíníme, ale bod číslo jedna je vybrat si správnou barvu. Takže my se teď podíváme na fotku, jak Anet nevypadá úplně dobře a naopak, jak vypadá skvěle jenom díky barevnosti.
Viděli jste právě Anet v barvě, která jí absolutně nesluší. Byla to ta růžová, kde je jakoby šedý poprašek. Ten je typický pro barevný typ léto. A Anet spíše uškodil, vypadá v něm nemocně a teď je úplně jedno, jaký typ postavy má, ale důležité je, že u ní chceme tahat pozornost nahoru. Ve chvíli, kdy taháme pozornost nahoru špatnou barvou, tak ten efekt se nedostaví a nikdy byste měli sebelepší střih. Další kouzlo, které tady máme, Anet řekla materiály, určitě hrušky nevypadají dobře v nějakých pytlovitých věcech. Je dobré, když ten materiál obtéká to tělo, ale není úplně nasuslý. Tomu Nari umí perfektně, má skvělé materiály, ale co je tady to top, je nápis, který nám tahá pozornost nahoru. Takže správně zvolené náušnice a nápis nám tahá pozornost nahoru a vy vůbec nevidíte spodní část postavy. Takže to je výborný fígl a vlastně základní pravidlo pro typ postavy hruška. Teď jsme viděli na fotce Anet, když to sluší, nesluší a hned si ji ukážeme naživo, takže já poprosím znovu Anet, aby přišla tady k nám a ukázala se vám. Opět, pozornost taháme nahoru, dokonce jsou tady dvě šňůrky, které vlastně v podstatě nám tím, že jsou v kontrastní barvě, tahají pozornost nahoru a co je úplně top. Ženy, které nemáte rády až tak eleganci, chcete volnočasovější módu, víc casual módu, tak jsou to kapuce. Proč kapuce? Kapuce a jakékoliv lince, různé stojáky od krku a různé efekty u krku nám budou tu pozornost vždycky tahat nahoru. Tím pádem se vám vůbec nikdo nedívá na spodní část, ale všichni se vám budou dívat do krásné tváře. Teď můžete říct, že třeba nechcete tolik těch obrázků a nechcete tolik těch věcí. Tak není nic jednoduššího, než si v podstatě pořídit takové jednoduché tričko a Anet, co dáme k obličeji, co dáme do uší, aby jsme to tričko prostě povznesli a udělali ten efekt, aby se nám lidi dívali nahoru. Nějaké výraznější náušnice. Super, přesně. Určitě ne nějaké malé tečky, ale něco prostě výrazného, aby se lidi dívali na ty náušnice, aby to prostě tahalo tu pozornost nahoru. Aha. Můžeme dát třeba i tady nějaký šperk, aby to prostě jsme protáhli krk, aby to vypadalo lépe. Přesně to je ono. Já mám další fígl, který můžete používat. Toto jsou různé tady tyhle ty zdobení náramenou. Všechno, co tahá pozornost nahoru, od lodičkových výstřihů, kapucí, šperků, bižuterie, šátku, tak to vše pomáhá vám postavám hruška, nebo v podstatě i jablíčkům, které chcou třeba odpoutat pozornost od bříška, tak všechno tohle hraje proto, aby se nám lidi koukali do obličeje a to přece chceme. A poslední fígl, Anet, jak to máte s šaty? Šatami, milujete šaty, je to vaše? No, já jsem spíš takový domena. Ten typ tady k toho, mikina, tepláky, k tomu třeba buď botasky, anebo třeba boty na podpatku. Ale šaty moc nenosím, právě proto, že mám široké boky, že mám ten větší zadek, mám ty stehna. Až jsem přišla na značku Monary, kde jsem si zkusila pár šatů, ve kterých bych řekla, že vypadám dobře. A fakt ty šaty od toho Monary jsou skvěle dělané, zakryjí to, co my potřebujeme. Nejsou jakože opravdu takové slim, že jsou na tělo. A jsou fakt super. A na to se určitě podíváme. Takže opět fotka, jak to může vypadat a jak to vypadat teda nemá. Na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. Pokud svítí na dotaz, neváhejte nás kontaktovat, děláme všechno pro to, aby k vám ty kousky dorazily. Jenom počítejte s delší dodací lhutou, může to být až 14 dní. A já vám děkuji. Děkuji za to, že jste. Děkuji vám za to, že mi včera třeba naše zákaznice jen tak ve dveřích podala květinu. A je to od vás moc milé, že nás takhle povzbuzujete. A počkejte na konec, protože na konci uvidíte video, kde já i Anetka máme na sobě stejnou věc, ale stylujeme ji úplně jinak. Takže se můžete podívat, jak variabilní jsou věci značky Monary, jak variabilní je móda. Opět se uvidíme příští čtvrtek na YouTube La Gabriela. No a přeji vám nádherný víkend.